Dámy a pánové, naším dalším hostem je Helena Konarovská. Paní Helena Konarovská, já myslím, že dneska se to dobře hodí, my tady máme trošku takový dámský salon. Já jsem si zapomněla toniku. Zapomněla jste si toniku? Ale zase máte drdoliku. Jo, to má to. Ale my drdolikom už mám dlouho. Ale v úvodu bychom se podívali, co vy vlastně děláte, protože já myslím, že to je nad všechny řeči, aby hned lidi viděli, v čem jste vlastně dobrá, co je taková vaše specializace, což po té pleti bude dobře navazovat. Je to tady z pořadu Primy. Určitě sebevědomí nechybělo. Modelka, ač není modelka, má velmi dobré držení těla. Měli šanci si v kabině všecko urovnat, připravit. Byli opravdu připraveni, takže pozor. Tato hvězda si myslí, že má jakou velikost? 75C. No, tak to nám naprosto neodpovídá. Pokud hvězda zvedne obě dvě ruce ostře nahoru, tak přesně vidíte, kde nám ty prsa skončí. Ano? Tak toto je jedna z věcí, která nepřipadá v úvahu. To znamená, že modelka, nemodelka má podstatně větší velikost. Její ňadra jsou velikosti D, má čtyřky. Její zádička jsou samozřejmě podstatně menší, ale ona se zapíná na poslední. Takže takhle by to mělo být a do pravého úhlu. Jo? Takže to všechno je špatně. Takže když zvedne ruce, prsa jí utečou. A když stojí ze zadu, tak si zkrátí ramínka, aby ty prsa dostala pod tu bradu. Tím pádem jí ze spoda utečou. A zapínání se nám dostane do úrovně, kde nemá být. Zapínání má být do úrovně pravého úhlu k lokti a rovně. Takže tahle princezna má menší záda a větší prsa. Tady to máme pro mě takzvaný těžký kalibr. Vidíte, že mám prsa k úrovni hlavy, což je příjemné. Jsou krásná ty prsa, ale jsou velmi špatně oblečené. Jakou si myslíš, že máš velikost, broučku? 80-85D. 80 mám já záda a mám asi tak 80 kg víc než ty. A mám 80, tak ty určitě ne. Akorát to písmenko bude o 3 čísla větší. Tak, to nám stačí. Já myslím... že z toho je vidět, že vy jste specialistka, když na nic jiného, tak určitě třeba na ty podprsenky. Snaha by byla. A to je zajímavé, že ty ženy si neumějí vlastně ani koupit podprsenku. Tady na tom to je vidět. No tak ona má podprsenka, všechno je špatně, jak jste to tam ukázala. Bohužel. Blbá velikost, vzadu to neměla do pravýho úhle, toho jsem si všiml, ne? Do pravýho úhlu, že jo? Mm-hmm. Ještě měla takový ťupky na kůži. Ale jinak je měla hladký jako vy. Záda? Ne, ty prsa. Jo, takhle. Jste říkal, že máte. No já mám hladionky, já jsem byla pozorná. Ale tak je taky tím, že je nesvírám pod prsenkama právě. Ale vy jste na to jako přišla kdy, že ženy to vlastně neumějí, nebo... Já vím, že vy jste dneska vyhlášená specialistka už a že máte na to obchod a že se na vás ženy s velkou důvěrou obrací. Čili vy jste v určitém období to musela objevit, že ženy si neumějí koupit pod prsenku vlastně. To je takový to první překročení, že vy musíte za tou ženou do kabiny. Je to samozřejmě o obrovském ostychu vašem i toho klienta. Ano. Pokud klient má touhu být dobře oblečen, klientem tak to musí vydržet. Myslíte tu ženu, čili klientku. Jo. Mě napadlo, že tam stojí chlap, to se chápu, že se stydí, když tam jdete zrovna, když si bere podprsenku. Zatím u nás chlapy podprsenku. Teď jsem neveste. Až budu potřeba oblíknout chlapa, tak si vás zavolám. Buďte tak hodná. To by bylo fajn. Tak ne, tak počkejte, čili byste tam musela do té kabiny, že jo? Za to je takovej ten nejdůležitější začátek. No. A tam jste si všimla, že si to berou blbě jako? To je podle střihu, no. Tahle ta dáma na potom posledním záběru měla vlastně prsa velikosti F. No. Což ještě není úplně poslední písmenko a měla malý záda. Takže ale to jsou velikosti, tam je to o tradici. Vzhledem k tomu, že jí to máma nenaučila a za nás to tady nebylo, když jsme byli mladí. Počkejte, co tu za nás nebylo? Ty číslo podprsenky. Velikosti, vůbec nebyly podprsenky? No byly. Byly. To jste stál u Tuzáše na Triumf a tam jste měl já i vy stejnou velikost. Pač to byly elastický. Takže vy jste to vzal. To byla taková doba, jo. To byla, no tak vy jste bohužel nenosil v té době ty podprsenky, no. Jo, ale vlastně to byl takový lapače, dá se říct spíš. Než co jinýho, že jo? Lapač některých orgánů v podstatě. No, to, ale... To je ozdoba, to není orgán. Ne, že to tak bylo, říkám, no.
Dobře, ale čili vy jste tohle zjistila, že ty, že a jaký, teďko jste říkala ty velikosti, nebo to, já myslím, že jsou jedničky, dvojky, trojky, čtyřky, prsa, no, pětky. Vy to tak máte, jak ale... my. No vy chlapi. Vy jedete po ulici autem a díváte se na to. To ne, já se tonikuju, já vůbec na tohle nemyslím. Já tam mám autě úplně, Tony začíní to, jako euforie. Tomu nevěřím, protože kdybyste se tonikoval, tak nedostane vynadáno, že jo? Nejste suchý. Kdybyste toto činil, nebyl byste suchý. Já jsem suchý, bohužel nejíří. Ale počkejte, oni... To takhle není správně, 1, 2, 3, 4, 5, ty prsa? Určitě jo, ale pak byste došel do čísla 11 pro výrobce. 11 je velikosti, jo? I víc. Prosím vás, ta jedenáctka, to A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, K. Pardon, tohle to je abecední, jako... To je taková... abecední velikost prsou. A jsou nejmenší? Uh-huh. Čili Ačka. Ačka, to vy víte všichni, co jsou Ačka. To já nevím, já se to teď dozvídám. A největší jsou teda... No, no když pojedete na Kubu, tak už budete na konci abecedy. Přece i o národnosti. Kubánky mají třeba největší ňadra, tak tam se pro ně ší větší velikosti. Stejně tak jako Angličanky mají větší ňadra než Češky. A čím to je, že naše ženy jako takhle? Naše ženy mají nádherná ňadra, mají k tomu malá záda, když to Angličanky mají letiště a k tomu ještě řádný vnady. No, ale to je žena potom, že jo? Záda můžete mít jako stolek, že jo, všecko? To nevím, jako. A u nás podle vašeho výběru to tak nevypadá. Ne, ale u nás chuděrka malý záda, velký prsa, takže ona vlastně... To je krása. Je, ale že jí to vyčerpává, ne? To trošku jo. Když to už má pořádný záda... No, když to má dobře oblečený, bude... tak to vyčerpává. Když to má dobře oblečený, tak vám potom padají ty očka z dílku. A to znamená, že na Kubě mají Zetka teda, nebo co? No, skoro. No ne, tak... A používají se všechny písmena abecedy, jako i dvojité? Ne, zatím všechny ne. To je uspůsobený pro tu zem. No ale takže v Česku takový. České H je menší než anglické H. České H? A, B, C, D, E, F, G, H. To je osmý, jo? Běžný v České republice je ještě I. Ještě I. A Ječko se objevuje zřídka. Ječko je trošku míň, ano. Ale v Anglii... A viděla jste Káčko někdy v Česku? Na rozdíl od vás viděla. Ale pokud to budete chtít zjistit, tak si ráno řádně prohlédněte hlavičku a už budete vidět to číslo. Tak vypadá to Káčko. Jako moje hlava? Máte obě dámy velmi zajímavý metodiky, jak mě to tady vysvětlovat. Já mám hlavu 60. No, tak vidíte to. To kolik máte vy hlavu? 57. Taky žádná malá látka. Vy jste tady na tom ukazovala, že to má, že říkala jste, má pěkný prsa, špatně oblečený. Uh-huh. Čili ona si ta žena koupí i blbou podprsenku z hlediska toho košíčku. Jako. Ano. A jak to je možný? To vidí, jak to je... Vidí, ale těch možností pro větší prsa nikdy nebylo tolik, takže se to teprve teď učíme vzorně. No dobře. Že tam je důležitý, aby vám nezdrhali aby prsa do podpaždí. Ano, aby nezdrhali do podpaždí. Jak vám drhne do podpaždí, je to pytle. Mě to blbý, to nepřipažíte chápu. Nepřipažíte a stojíte divně. Můžete hrát o tom ještě tak. No, no. No to je pak blbej ten slepičí syndrom, no. Ano, to ano, se těžko vysvětluje. Ne, čili to chápu, to máte pravdu. Ty prsa by neměly zdrhat nikam takhle to. Ne. Čili měly by je lapnout ta podprsenka. To jsem takhle vždycky si myslel, že to je záměr podprsenky vůbec. Já si myslím, že jste těch podprsenek moc neviděl. Asi ne. Vy už to potom vidíte radši bez fotrálu. Ne, takhle, na podprsence je hrozný to rozepínání. To je pořád debilní. No, to vám věřím. Ne, to je debilní. Proč to není na suchej zip jenom nebo je? To můžete mít, ale pak budete mít ty nula dovnitř. Na protože suchej zip nic víc neudrží, než nula dovnitř. Ale prosím, a se tím přidělávají věci na zeď dneska a na podprdě to furt není. Ne. Se tím přidělávají. Přiděláte na zeď takhle a suchým zipem to drží na zeď, tak na podprsence. Když začnete hledat speciální podprsenky, tak pak můžete mít i takový, že takhle mezi prsama zmačknete a je to. No, ale ty mohl, jsou special. To je elektronika asi. Do podprsenek a začne hrát hudba, ne? Znělka. To je na kalhotkách, na podprsenkách ještě. Na kalhotkách už je hudba? No, no, no. Jako zmačknu a hudba? Ježiš, to je divný. A co udělá? To není divný, to je strašný. A kalhotky odejdou sami vedle. Ahoj, Honzo. To vám dává čas na to se zamyslet a říct si chci, nechci. A kalhotky hrajou už dneska. Některý jo.
A jako tam je výběr muziky? No ne, většinou řeknu, je to Jingle Bear. Většinou je to Jingle Bear. No ne, ale... To je vždycky k určitým příležitostem. No na podprsence je furt jako ten háček do háčku, nebo co to, pořád se to drží tohleto. A je velmi málo podprsenek zapínacích vepředu, protože to vám jde lépe. U toho vy stačíte všechny ty knify dělat, tam to zvládáte. A pokud si máte otočit tu partnerku a rozepnout, tak to je blbý. A proč vy to furt spojujete s tím letím jako s tím... Já myslím na ženy, aby to měly jako jednoduchý. A ženy to zvládají, ženy to zvládají. No ne, musí se to neřív naučit pracně, že jo. No, zapínat ale... uměj. Zapínat uměj. No ale tak první je, aby to bylo v košíku, to prso, v té podprsence. Obě. Obě. Ideálně, když jsou tam obě. Když je jedno, je to poloviční úspěch, ale dobře. A teďko další důležitá věc, teda, nebo co jsou další chyby? Jednou z největších chyb je, pokud máte velká ňadra a pořídíte si tenká ramínka. A pak se snažíte doběhnout k autu, anebo tramvaj, pokud jezdíte. Tenká ramínka pod prsenky, myslíte? Ve větší velikosti si musíte hlídat zuby. Protože pokud nosíte šperky, tak o ten přední můžete přijít. Co to je za podprsenku, že si musím hlídat zuby teda? To je na ta, to je snad podprsenka, abych mohla běžet jako gazela, i když mám háčka. Teda háčka jako gazela jsem ještě běžet neviděla. To teda fakt ne. No ne, ale tak na co je podprsenka, když pak nemůžu běžet? Se, ptal jste se, k čem je špatná volba? V tenkém ramínku u větších takhle, velikostí. U tenkého ramínka hrozí rozpohybová, určitá kinetika jako... No. A flágo do ksichtu. Kdo to byl? Do ksichtu už je to K. A vyrazit si zub ještě. Zub je háčko. Si představ, jak to říká manželovi. Dneska jsem běžel na tramvaj a vyrazil jsem si zub. A on řekne, čím prsama, člověče. Měla jsem malý ramínka. Nevím, jestli mi tomu uvěřil ten chlap. No, když bude chytrá, tak mu řekne, vidíš, potřebuju dvě nový. Ano. Nebo budu bez zuba. Nebo budu něco bez zuba. S tím dělej. No, čili další chyba jsou tenká ramínka. A vy se specializujete jenom na ty podprsenky nebo i ostatní spodní prádlo? I na ostatní. Všechno, co se spodního prádla týká. Pardon, kde končí spodní prádlo jako z hlediska toho, kde vy už to nepovažujete za spodní? Sukně. Uh-huh. A kalhoty. A sako. To už... Zbytek je skoro všechno spodní. Že jo. A jaký jsou trendy? Barvy. Já jsem čet, že tanga končí. Začněte číst ještě jednou. Nekončej. Čet jsem, že končí. Nekončej. To byly keci, jo? To byly keci, tomu nevěřte. A vy se vyznáte i v pánským spodním prádle? Ano. A jaký jsou trendy? Mám dotaz. Na vašem spodním prádle je šef mezi půlkami nebo není? Takhle, jeden šéf mám tutově, ale nevím, jestli jste ho myslel. Ten mají všichni chlapi, na ten se neptám. No, a pak to já se musím podívat, jsem se tam nikdy nedíval. A to jsou ty trendy. Trendy, ne? Vy jste se ptal na trendy, kdybyste se ptal na trenky, dostaneme se jinak. Trend je nemít tam ten šéf. Výborně. No to vím, ten je hroznej ten šéf. A už jo, to ne. No. Čili trend je bezešvej. Uh-huh. Protože většina mužů ještě stále pochází víc z toho prvobytně, z toho človíčka, protože je víc chlupatej, tak na tom zadku je blbej ten šéf. Ano, je. No. Ne, to mám, to s váma souhlasím. No ale oni jsou taky mužský tanga, že jo? Ano. To bylo ostré zděšení. To je moje partnerka. Se vyděsil. Smrti. S tím začnem. Já to chystám k Vánocům, víte. Tanga. Mám k tomu takovou skladbu ještě hudební a... Že bych se najednou takhle objevil v pokoji prostě. Helena Konarovská.